Úřadující mistři Evropy a světa brali Finsko jako soupeře z nižší kategorie a tak na zápas místo věhlasných stánků připravili stadion v Chichonu. Sami však k utkání nijak vězně nepřistoupili. Toto je jediná šance prvního poločasu. Přesto Finové už o půli s respektem měnili soupeřovi dresy s nástinem medaile na krku. Favorit se také hned po přestávce prosadil, když se po rohu trefil a radostně sebou na trávník plácel Sergio Ramos. Jenže nic dalšího Španělé neměli a tak byli šokováni 11 minut před koncem, když rychlou finskou akci zakončil gólovou tečí útočník Schalke Teemu Pukki. Suomi senzačně zaskočili Španěly, kteří teprve loni na podzim remízou s Francií 1-1 ztratili v kvalifikačních zápasech první body po 5 letech. Tentokrát z toho nebylo víc, i když se sestava leskla výhradně medailisty z posledních turnajů. Výhru nad Finskem nevybojovali ve fotbale ani v závěrečné bitce. Ta skončila nerozhodně na žluté karty 1-1 a stejným poměrem překvapivě skončil i zápas Španělska s Finskem.